Kamera, klapka, jedem. První společnost na pitě. Ukážu vám naše zamydlení. Tada! Dám na 0,5, to vypadá větší. Hlavně tato spodní část. A nebo ještě na nuky. Provedeš nás. Holky, pozdravte. Tada! Krásné, krásné. Tak jo, pokračujeme dále. Naložit smlouvu na pojišťovně, jinak budete platit socku a zdravku, protože jste jakože ukončili střední vzdělání, takže máte jít do práce, protože nikdo neví, jdete na výšku. Tady máme trošku show Jana Krause. Jdeme dále. Já mám všechno prostě. Sportovní sraky, švihadlo, koupací čepka. Jestli ještě musím na třeba obrázky někdy dělat. Tady zatím budu mít easy come, easy go. Tam hele, vypadáme jako vzdělání. Einstein. Deluxe. Je, rostlinka. Terka nespala, my se teprve dojeli. No nemám. Tak jo, to by bylo pro dnešek vše. Jej, naše první společná večeře. Máme 19:28 a my to já nevím, jak se ti zachází. Opačně, to nejde. Tak. Ty jdeš na party. Ano. Jejda, dneska tady máš hají. Ano. Musíme zmínit. Náš první den nepošlo, takže nás 5 a stačili jsou 3 z 5. Jedna šla radši běžky. Já došla v pohodě, když tak. Ale hlavně Verča se Zuzkou jsou na basketu, tak my tady večeříme a pak teda jdeme na akcičku a moc se nám nechce. Víte, holky. Holky, jaký byl basket? Začala natáčet, takže... No, já to Takže máme. To spadlo to je, no. Ne, to už je vypas, myslím. Pak máme, kolik je hodin? Veru, no, myslím si, že je 7. Ty jsi nenalala sanktiu. No, dobrá. Já jsem se dneska odepsala z plavání. A proč? Udělala jsem se zás pocená. A řekla, že... Můžeš dneska provádět ty teda? Holky se dívají. Ty taky Veru. Ne, tam u něj nikdo dostane. Já jdu zkontrolovat Terku, jestli ještě žije. Ještě tebe jsem se nezeptala, jaký byl tvůj druhý den na Vysoké. Ať na tebe lépe vidím. Nazdar. Tady holky do fitka, nechci jít s nima. Do fitka. Dnešek asi bude končit i tady u tohoto. Se říká regenerační čas před fitkem. Bych si dorazit teda něco malého Burger Kingu a vlezlo bys mi třeba do 80, tak to půjde. A už můžeš klikovat? Já budu klikovat až... Ne, já to budu válcovat. Den třetí, máme nový vysavač. Co Verča? Dobrý, hezký jídlo, tady je druhé tenisky a tady Verča si dělala. Já to přiblížím. Tak, kuře a paprice. No tak každý to má jinak, že jo? No. Ahoj. Čau. Dobrý den. Tak počkej si tak. Tada. Jdeme. Jo. Trošku bordelu. Verča si dělá kafe. Protože jsem dneska zase zaspala. Jakože čtvrtý den v kuse. Potkala jsem toho slavného. Jo, Veru, počkej. Tak. Nasposlíčíme si na to. Takhle face to face jsme A naproti koho? sobě seděli. Vildu. Vildu z Lávelandu. Jel naproti mě a každý den ho potkávám. Kolikrát jsem viděla dneska? Ty vole, Veru. Já to položím. Jsme tady sami, jenom my dvě. Verča tady má tohle. Jsem měla jít vlakem v 7, ale to bych musela za 10 minut vycházet z baráku a nejsem ještě zbalená, takže nejdu. Příští týden to uděláme jinak, nebo příští. Jakože si vezmeme třeba kufr. Jo. Chytřejší. Prostě každým dnem se tady učíme nový Jo, věci. já už jsem se nestratila poslední 2 dny. Natočíme zbytek, až dojde zbytek. Čau. Takže my teď jdeme domů. Tak ještě zůstává. Ale my už fičíme. Zbytek už odjel, zase mi 3. Klasik.